Pragy, taneční škola Česká Třebová. A vítáme potleskem paní Česká Třebová, připravila letos fantastickou choreografii, která se úspěšně probojovala až na mistrovství České republiky. Choreografie, která má název Dortovky, se teď chystá na parketu. No a jsme zvědaví, jak se dnes bude líbit v konkurenci všech těch týmů. Tohle jsou Česká Třebová. Naši krásná choreografie, která se přebyla po rotě, máváme při odchodu, kdo má mu na ruku, tak zabává hezky, rozloučí se, aby jsme mohli přivítat další tým. Na parketech přichází Stardance Show!